Nastavíme jednu minutu a pustíme čas Miroslavy Polákové ze Sokola Moravská Ostrava, základ Kopus, hodnost činky je 37 kg, na 40 kg se připraví Eva Susková. Tak výkon se nezdařil. Miroslava Poláková bude mít možnost během dvou minut si to zopakovat. Připraví se nám Eva Susková na základní váze 40 kg. Takže se rozběhl čas. Budeme to čas vidět. První pokus Miroslava Poláková je zpravit. Užiju přestávky ještě přestávky Žiry, která na letošní mistrovství republiky mezinárodní mužů a žen a nebo 23 let. Pracuje ve složení pan Petr Radou z Teplice, pan Ludmila Prolová Bohuní, pan Vladimír Jaroš Teplice a pan Milan Pech Veziboří. Tuto čtyři lidi se nám přidali Žiry. Tak ve druhém pokuse byla Miroslava Poláková Moravská Ostrava úspěšná. Naložíme 38 kg na činku a budeme měřit 2 minuty pro její třetí závěrečný pokus. Na 40 kg se nám připraví závodnice na základní pokusy v pořadí Susková, Starková a Kulková. Ale nyní spírá Miroslava Poláková Moravská Ostrava. Tak Miroslava Poláková nám zvýšila na 41, naložíme na činku 40 kg. Na základní pokus nám nastoupí Eva Starková ze startu VD Plze, připraví se Petra Turková z Brna. Takže Eva Starková nám zvýšila na 45 kg, takže nám nastoupí Petra Turková z Brna. Na 41 kg třetí pokus se připraví Miroslava Poláková. Takže Petra Turková byla ve svém základním pokusu úspěšná. Zvýšíme hodnost činky na 41 kg a budeme měřit 2 minuty pro druhý pokus Petry Turkové z Brna. Na třetí pokus se připraví Miroslava Poláková z Ostravy. Takže stop čas. Petra Turková bude 43, takže 41 kg nám zůstává a nastoupí nám během jedné minuty Miroslava Poláková z Ostravy. Na 42 kg se připraví Eva Susková. Tak, třetí pokus Miroslavě Polákové nezdařil, naložíme 42 kg na činku, základní pokus Eva Susková, na 43 kg se připraví Nikola Zvonková.
Takže zrovna zvýšila na 45, 43 kg nám zůstává, nastoupí nám Petra Kuchlová z Brna. A 45 kg se připraví do Dominika Lotinková. Tak výkon se Dominice Lotinkové nezdařil, další 45 kg Nikola Zronková, Rota Svotava, připraví se Eva Starková, představitelé Nebrze. Tak Nikol Kabelkové se jí výkon nezdařil, 45 kg nám zůstává, zahájíme sérii druhých pokusů a jako první nastoupí Dominika Lotinková a Rota Svotava. Připraví se Zronková ze stejného oddílu.
úspěšná, 45 kg nám zůstává, Nikola Zrouková, ta se oddává při stravice, takže Nikola Zrouková zvyšuje na 46 kg, takže nám nastoupí Nikolka Velková z Teplic, připraví se Petra Turková z Brna. Takže Nikola Kabelková byla ve svém pokusu úspěšná. Posledních 45 kg Petra Turková, Sokol Brno Obřany, je to její třetí pokus. Připraví se na 46 kg Iva Susková z Holešova. Takže Petra Turková byla na svém třetím pokuse úspěšná, zvýšíme hodnost činky na 46 kg, základní pokusy nejsou a druhé pokusy nám absolvují závodnice v pořadí Susková, Zrouková a Starková. Výkon Ivy Suskové je dobrý. 46 kg nám zůstává, nastoupí nám Nikola Zrouková a připraví se Eva Starková z Plzně. Takže Nikole Zrouškové se ani druhý pokus nezdařil, nastoupí nám Eva Starková a připraví se Dominika Lotinková a opět Nikola Zrouškové. Starková nám zvyšuje na 50 kg druhý pokus, takže nám nastoupí na svůj třetí závěrečný pokus Dominika Lotinková a připraví se Nikola Zrouškové. Lotinková zvyšuje na Storčas, Lotinková zvyšuje na 50 kg, takže 46 kg nám zůstává a nastoupí nám Nikola Zrouková z Rotasu Rotava. 48 kg se připraví Petra Kvipanová. Čas běží Nikole Zrouškové z Rotasu Rotava. Ani tentokrát se výkon nezdařil. 48 kg na činku. Je na čince. Přistáčil v tiskli a čase rozběhl Petře Klikvarové ze Sokola Moravská Ostrava. Petra Klikvarová je českou reprezentantkou.
reprezentantkou, startovala na mistrovství světa ve Vancouveru, na mistrovství Evropy v Antálii. Bohužel Petře Klimparové se jí základní pokus nezdařil. 48 kg nám zůstává a během 2 minut si to Petra Klimparová zopakuje. Připraví se nám závodnice na 48 kg třetí pokus Nikol Kabelková z Teplic a na 49 vlastní Sková Holešová. A nyní běží čas pro Petru Klimparovou. Druhý pokus na čince o velikosti 48 kg. Nastoupí nám Nikol Kabelková z Teplic, na 49 kg se připraví závodnice třetí pokusů v pořadí Susková Klimparová. Takže Eva Susková byla ve svém třetím pokuse úspěšná, 49 kg nám zůstává, třetí pokus Petra Klimparová z Ostravy. Takže nám zvyšuje na 50, takže dáme 50 kg na činku. Základní pokus Zuzana Závodná, Bárková. Druhý pokus Eva Staraková, Stavrede, Brze. A třetí pokusy Lokinová a Klimparová. Rotava a Ostrava. A po úpravě činky nám jako první nastoupí Zuzana Závodná z Barberovou Praha.
50 kg nám zůstane, na druhý pokus nastoupí Eva Starková z TVD Plzeň, připraví se Dominika Lokingová z Rotavy. Bohužel třetí výkon se ve startové nezdařil. 53 kg na činku Zuzana Závodná, Pánvel Praha. Na 55 kg se připraví Miroslava Zemanová, Brno. Thank you.
Takže stop čas. Zuzana Závodná nám zvýšila svůj třetí pokus na 56 kg. Naložíme na činku a budeme pokračovat v měření 2 minut. Spírá Zuzana Závodná, Várberku Praha, hodnost činky 56 kg.
první. 63 kg na činku a 2 minuty po Veroniku Ježíkovou. Jinak Veronika Ježíková je držitelkou bronzové medaile z mistrovství Evropy do 23 let z nejnižší hmotnostní kategorie do 48 kg z roku 2011 v Bukurešti. Takže nám běží čas Veronice Věžníkové na její první druhý pokus na čince. Takže 64 kg zvyšuje Věžníková. Takže nám nastoupí Miroslava Zemanová z Brna a připraví se Veronika Věžníková. Já Miroslava Zavalová, Brno, připraví se Veronika Věžníková, Plzeň. Výkon dobrý. 64 kg nám zůstává. Pro druhý pokus Veroniky Věžníkové z Plzně. Připraví se na třetí pokus Tereza Sasaráková ze Slovenska. Next event, Tereza Sasaráková, Slovaká. Třetí závěrečný pokus, Tereza Sasaráková, Slovensko. Drinne ten, Tereza Sasaráková, Slovaka. Připraví se Miroslava Zemanová na 65 kg. Tak bohužel výkon se nezdařil. No lift. 66 kg na činku. Třetí závěrečný pokus Miroslava Zemanová. Na 67 kg se připraví Veronika Věžníková. Jinak jsem byl upozorněn pořadatelem, abyste nenechávali cené věci, telefony, foťáky v šatě, protože si došlo k té krádeži, kde se ztratil mobilní telefon. Takže pokud tyto věci máte, nechte si je u sebe nebo v autě. Čas běží Miroslavě Zemanové z Brna pro její třetí pokus na čince o hmotnosti 66 kg. Třetí pokus Veronika Věžníková. Nejsem si jist, ale myslím si, že jde o pokus o nový český rekord v trhu soupažném. V hmotnostní kategorii do 53 kg.